Dobrý vážení, máme tu zprávy z dnešního FTV Prima a řeknu vám, co se tady stalo. Jeden pán tady uhořel a jmenoval se Alois Neger Schwarzenegger. A tancoval tady jako jeslička na jednu písničku, bla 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 bla, a skočil do řeky se vykoupat, ale pak znova spadl do toho, že byl od břízí a tak dál, a tak dál, a tak dál. No a ještě co nám FTV Prima končí. A co nám ještě povíte, pane? VIP zprávy. Co budeme dneska opíkat? Budeme opíkat turistické bušty a jestli tady jsou někde černoši, tak jim to nám dáme. Jo. A ještě z VIP zprávy jsem viděl, že tady jezdí někde bezdomovec s nějakým Ferrarim červenomodrým, který hledá policie už 200 000 let. Ale on už to nepřežil, protože spadl do ohně. A to jsem vám tady říkal. Končím. Píp. No moment, ale kde je ten oheň? Ukaž ho, ne? Ten oheň tady, pane. Nevidíme, ano. Ty to zapálil, ty pyromane? Pyroman ho nezapálil. To zapálil tenhle černoch. Ty černochu. Já nejsem žádný černoch, pane. Já jsem blbec. Blbec? Tak jo, zamávej a nazdar. Konec. Tak jo. Končí vaše televizní zprávy a VIP zprávy.